Je tady pan Odvárka? Určitě ne. No tak. Tak jsme tady všichni, když je tady pan Odvárka. KLDR, Korejská lidově demokratická, takzvaně přiznala první případy covidu, chce ho překonat politickým uvědoměním. To myslím, že je jejich jediný lék na covid. V Jirkově vznikla petice proti žábám, lidem vadí jejich večerní kvákání. Já to znám, kvákají hrozně. V podvečer oni to ale pak naštěstí nechají. Nevím, jak v Jirkově, u nás jo, ale než toho nechají, je to docela hukot teda. No a nazývat v zaměstnání muže plešatým je jako sexuální obtěžování, rozhodl britský soud. Jasno? Jasné, to prasárna. Mně se to netýká. Když někdo plešatý, tak je hnusný mu to říkat. Takže doufám, že tady už to skončilo taky. Tak, to by bylo všechno.